YouTuber party, YouTube, YouTube, všude, všude YouTube. No. Pojď. Zdravím vás lidi, takže MC Master na nám přichází. On stál z mrtvých, ne? Teď už mu zrušili účet. Tak jo, aha, ty jsi s ním dneska, jsi jeho druhá polovička. Dobře jsi vybral. Máš nádhernou ženu. A ta ti dává teď odběry. Ale v posmrtném životě. Já nechápu, že tě tady můžu vidět. Já jsem asi v nebi, ne? Já jsem v nebi. A s ním o lepším YouTubeku. Měl jsi hodně odběratelů. Tlesk, tlesk, tlesk. To si přehnal, neměl jsi to jim říkat. Ne, je to pravda. Je to pravda, chápeš to? On měl být mrtvý. Jsem společně měl vykopat hrom. No, vždy to říkám, ne? Já jsem Dundee's Vlogs. Já dělám vlogy. Já jsem jeho následovník. Děkuju, můžu si ji půjčit? Je to moje žena, tak...